Českou kvůli strachu z koronaviru prudce klesl počet preventivních vyšetření. Třeba mamocentra mají z měsíce na měsíc o stovky pacientek méně. Bojí se možné nákazy během vyšetření. Lékaři varují, že u rakoviny prsu je ale pro vyléčení klíčové najít i včas. Takže takhle, jenom uvolněte rameno. Ivana a Dana jsou sestry. Na preventivní vyšetření do mamocentra v Ústí nad Labem přišli spolu. Volala jsem, jestli fungují, protože jsem si nebyla jistá. Je tady málo lidí. Oproti jindy je tady hodně málo lidí. Nejhorší to podle lékařů bylo v březnu, kdy tady bylo téměř prázdno. Teď už se pomalu pacientky začínají vracet, ale i tak je to stále zhruba na polovině. Máme ještě mamocentra v Bílině a v České Lípě a tam byl ten pokles razantnější. Mamografy jsou tam totiž přímo v areálu nemocnice a ženy by musely kvůli vyšetření projít rozřazovacím stanem. Ano, fungujeme, určitě. Žádanku na vyšetření máte? Průměrně se jen tady každý den jedna žena dozvěděla, že má rakovinu. Jak ubylo vyšetření, ubylo i případů objevených v raném stádiu a z toho mají lékaři obavy. Potřebujeme samozřejmě nacházet ty nádory v tom nejčastnějším stádiu. Pokud nádor najdeme včas, tak téměř v těch úplně nejčastnějších, těch raných stádiích je ten nádor téměř ve 100% vyléčitelný. U pozdějších nálezů je léčba totiž komplikovanější. Proto lékaři vyzývají ženy, aby prevenci neodkládali. Přístroj se dezinfikuje po každé pacientce. Navíc se dodržel opravdu 2 metry od sebe odstup, aby ty pacientky nepřišly k sobě do styku. Pojišťovny hradí ženám starším 45 let preventivní vyšetření jednou za 2 roky. Mladší si ho můžou zaplatit. Petra Musilová, Česká televize.